Možná to jsou zrpe, za tím tím že se zjevil zlatý drak. Zlatý drak je tu, jeho domové skála, tak si dva nám přála, když ho zbudí nechala. A to mu nám zpřadá výbíka, je to zrak, je to výbíka zvánu. Ono je to na pohoru, když se dělá to na pohoru, protože je zlatý drak, je to zrak, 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 je Thank you.